Hele, už to baví? Jo, druhá líp. Teď už krásně. Teď dobudovat zóny, dneska to ty do výstavy dneska, takže se do výstavy. Ale už jsem začínám být, že to je výstavy. Je vidět, že to baví. Ale tohle není krásně. Tohle je něco mezi tím právě. Položil by mi to šubu? Pojď. Pojď rychlej. Pojď, že máš. Já jsem to.